Hello there, tady Hersworth a Minusworth a chtěl bych vás pozvat na dnešní stream od 20.00 na Twitch TV HersiLord.cz neboli jednoduše podívejte se do popisku videa. Dnes nebude nic s tematikou Star Wars. Dnes bude talk show se Shadowhunterem. Bude se probírat tématika hry, co nás čekají v roce 2021 a celkově novinky z herního průmyslu, co se připraví. V pozadí asi nevím, co se bude. Je velmi pravděpodobné, že já budu pokračovat během naší talk show na tvoření své hry. A Hunter ani nevím, co to bude dělat. Jediné, co víme, že se právě budou řešit ty hry. Takže dorazte od 20.00 na Twitch TV HersiLord.cz. SK.